od příští akce se tady povinně zavádějí biokuličky. Doteďka nám to tak jako majitelé ještě tolerovali, ale chceme dělat tady větší akce pro více lidí, to znamená více plastů v lese a to už by byl trošku problém. Takže od příště budou povinné biokuličky. Zároveň další novinkou je, že jsme zavedli zastroupení maximální limitu váhy kulí. Je to kvůli tomu, aby byly vlastně ty jednotlivé třídy zbraní vyrovnaný, jo? To znamená, že aby, já nevím, byl fakt vidět rozdíl mezi odstřelovačkou a DMRem, jo? Protože ta váha kuličky dělá opravdu hodně. Tak, teď tady uděláme takovou malou ukázku toho, jak se budou ošetřovat raněný. Červený nemají žádný mediky, ty jdou na, jakmile dostanou zásah, tak jdou na mrtvoliště a tam, jakmile jich bude 7, tak se vrací zpátky do hry, jo? Jak vidíte, můj krásný asistent tady poctivě uznal svůj hit a lehl na zem. Vytáhl reflexní vestu a nyní je poprvé raněn, jo? Takže přijde k němu kdokoliv, nemusí to být medic a ten vyndá turniket nebo obvaz a obváže ho. Turniket nasazuje ten, kdo ošetřuje, ne raněný. To už je horší, tak ho ten raněnej blíkuje. Jak hodně uškrtíte turnikety, nechám na vás, záleží, jak hodně máte rádi tu osobu. Tak, teď tady máme takovou funkci medic. Když budete po druhý zasažení, přijde k vám medic, který je označený dle ženevských konvencí. My jsme si z toho udělali tak trošku ženevský checklist, takže samozřejmě střílet po medicovi můžete, jo? Medic k němu přijde a medic bude vybaven půllitrovými vodami. Tu vodu mu podá a bude u něj celou dobu, dokud tu vodu nevypije. Má na něm ruku, je prostě v blízkém kontaktu. Jakmile vám medic podá vodu, tak po vás bude chtít vaše osobní číslo. To je to číslo, které máte na náramku. Tomu nadiktujete a ten medic si ho zapíše. To udělat tak, aby tam byla prostě půlmetrová zeď neprůstřelná. Pravidlo je tady takový, že ta překážka je ucelená. Pokud nějaká kulička tak to je neplatný, nebo je na vás, prostě znáte, pokud ten základ je naprosto čistý, je to na vašem rozhodnutí. Ale zase od vás chci, abyste skrz nějaký malý změrky, které jsou v tom, nestříleli. Pokud tak aspoň už vykoukněte, jo? Je to trošičku, co tady snažíme udělat to opevnění na rukám. Tady jsme na tom tady strávili 2 dny. Takže pokud to projde skrz, já jsem koupil, je to na mém uvážení, jestli to byla čistá rána nebo ne. Ještě k těm medikům teda. Dostanu první zásah, ošetřuje mě kdokoliv, dostanu druhý zásah, ošetřuje mě medic s vodou. Dostanu třetí zásah, přesouvám se na druhý point. První, dejme tomu přibližně 7, to zdechne, tak aby tam nečekalo hodinu, než to tady dobije. Bude mít speciální úkol, který bude mimo na ten prostor. Takový bonus. Hra! Utek? Hele, nejbat to treba. Ty vole, jo, koupil jsem je, kámo, dal jsem na tebe, fakt že jo. To nevím, tam vypadá, že je klid. Máš to přibližený? Mám to přibližený. Jo, vidím.
To má jeden. Jsou ještě daleko, tyjo. My naložíme za prdele, mám to vítalo kolem hlavy. Tak jo, hajte, tak jdem. No, Rychlej útok a nazdar. Ale pojďte za náma taky někteří, pojďte, pojďte! Kdo může, tak pojďte. Kdo běží? Tak jdu. A pojďte se mnou. Máme odpálit dýmovnici. Tak a vezmeme ty vody. Kdo má sílu? Pojď, hop. Nech to tady, nebo to vezmeme taky. Pojďte, jo. Mám to radši ne. Jo, vezmeme to. Ne, máme to stáhnout zpátky s tou vodou. S tou vodou se máme stáhnout zpátky. Jo. Nebo až to dodýmí. No tak už běží jeden. Dobrý, už to dodýmalo, jdeme. Vodu, medic! Ale bacha, jsem pod pábou, schovej se za strom. Jo, musíš mi říct to číslo. Jo. 10. 04. No, počkej, 10 nebo 01? 01. 04. 04. 39. 39, fakt. Teď jsem nepůjdu. Ty vole.